Vítejte u nového Na plechu. Už jsem se nemohl dočkat, až vás zase uslyším. A těšil jsem se jenom na to, až mi zase budete nadávat. Vítej na plechu, ptej se. No to si děláš, prdel. Ježiši. Co to bylo za slovo? To jsi neslyšel, jo? Ne, já jsem to slyšel, tak to řekni ještě jednou a nahraď to slovo nějakým hezkým slovem. Já nevím. Počkej, musím přemýšlet. O 5 let později přišla jsi na to? Ne, nepřišla. Je, dobře, tak já ti to odpustím a snad nebudeš zbytek hovoru mluvit prostě. Je, jo. Slíbíš mi to? Já slibuju. Dobře, tak se ptej. Já nemám žádnou otázku, ale. Ty jsi ale sprostá, proč mluvíš sprostě? Ty jsi mi slíbila, že nebudeš mluvit sprostě. To nebylo sprostě. No ale bylo to nevychovaný, že nemáš žádnou otázku. Upřímně, dostala jsi někdy 5 ve škole? Jo, hodně. Z čeho? Nejvíc. Ze zeměpisu. Ty nevíš, kde je Slovensko? Jo, to vím. A hlavní město Itálie? No to nevím. Hlavní město Německa? To taky nevím. Hlavní město Slovenska? Bratislava. No vidí, ale to je základ. Pokud znáš naše bratry, jaký mají hlavní město, tak to je úplně super. Já jsem nemocná, takže... Ty jsi nemocná, a co ti je? Já mám angínu. Od koho jsi to chytila? Nevím. Od psa? Určitě, ty jo. Máte psa? Nemáme. Králíka? Kočku. Takže zajíce? Ne. Antilopu? Máte aspoň hada? Ne, ty jo, ale chtěla bych ho. Jo, a jak bys ho pojmenovala, kdyby měla hada? Nejfake. Viděla jsi Harryho Pottera? Ne. Četla jsi Harryho Pottera? Ne. Žiješ vůbec jako v tomhle vesmíru? Víš, kdo je to Harry Potter? Já to vím. Jo, kdo to je? Čaroděj. Máš ráda ocet? Ne, smrdí. Proč mi se nadáváš? Ty říkáš, že nebudeš jako sprostá a se mi tady říká, že smrdím. Jako, já neříkám, že ne, ale máš to zapotřebí? Nemám. No vidíš. Tak jo, tak se asi s tebou rozloučím, protože už tady dlouho smrdíme, jak si povídáme. A měj se hezky. Jo, ty taky. Jak velké množství radosti udělá člověku to, když mu řeknu, drž hubu. Vítej na plechu, ptej se. Dobrý den. Super. Ahoj. Máš otázku? Ptej se. Čau, ahoj. Čau. Ahoj. Ježiši. Co je, já nejsem Ježíš. Já vím, že jako možná z profilu ti to trošku připomíná Ježíši, ale nejsem. Kurva. Čau. Ahoj, ty máš astma? Nebo jenom fumíš? Dobrý. Já jsem nečekal, že to zvedneš. Fakt? No, tak já to tak jako zvedám, když už je ten Skype. Máš nějakou otázku hezkou? Super. Proč jsi gamer? Ale o tomhle se nebudeme bavit. Víš, že hodně lidí to ještě neví, že jsem gamer a doufám, že to nikomu nebudeš říkat a nebudeš to šířit dál. Slíbíš mi to? Jo, já slibuju. Fakt to nikomu neříkej, protože mě by to zničilo život. Jak by se dostalo ven, že nejfake je gamer a gamer je nejfake. Si neumíš představit, co, jak by to rozmázli v Blesku a na TNCZ, jo, to byla strašně velká kauza. Takže nebudeš to šířit dál. Slíbíš mi to? Jo, nebudu, radši drž hubu. Dobře, drž hubu a to bude úplně nejlepší. Držím. Máš ještě nějakou otázku? Já si už žádnou. Ne, tak já řeknu drž hubu a... a měj se hezky. Úplně poprvé v historii Na plechu uslyšíte kozy, koně a hada. Jo, a ještě nějaký 2 holky. Víte na plechu? Dej se. Slyším se. A slyším smích? Nebo je to mečení kozy? To je smích. Jo, a jak mečí kozy? Úplně stejně. A umíte koně? Umíš koně. To není kůň. To je had, prosím tě, ať udělá koně. Nedělejte toho hada, koně udělejte. To byl kůň? To je zvuk koně, který ho srazí kamion. Já jsem chtěl normálního, živýho, hezkýho, sympatického koně.
Prosím tě, neřechtej mi tam. Já vím, že jako kůň je dobrý zvíře, ale neřechtejte mi tam. Normálně mluvte jako lidi. To nejde. Nemeč. Mluvte normálně. Já. Fakt tam nemečte. Ale my nemečíme. Vy normálně mečíte jako kozy. Normálně mluvte jako lidi. Jste tam? Jo. Proč mečíš? Nemeč. Normálně mluv, řekni ahoj, já jsem Iveta a chci se tě na něco zeptat. Ahoj, já jsem Iveta. Má to cenu, když tam pořád mečíte jako kozy. A teď vás borci naučí, jak se smát jako praví chlapi, co zbalí každou buchtičku na každý diskotéce. Vítejte na plechu, ptejte se. Co to je za smík? Zasmíj se jako chlap. Hoši, zasmějte se jako chlapi. Hele, dám vám radu, na hezký smích můžete balit holky, tak teď ukažte ten úžasný hezký sexy smích, na který zbalíte každou holku. Na tohle chceš někoho balit? Tak to se musíš hodně učit nebo vydělávat hodně peněz, ale na smíchy asi nezbalíš. A konečně je tady úplně normální rozhovor, kde se i něco rozvíte. Vítej na plechu, ptej se. Ale nejfej, já bych se tě chtěla zeptat, kdy se v tobě objevila touha natáčet jako songy. Jestli jsi třeba, když jsi byl menší, chodil na nějaký kroužek zpívání nebo tak? Nechodil jsem nikdy nikam, ale je pravda, že jsem vždycky rád zpíval, nebo spíš než zpívání, tak jsem rád psal jakoby texty k písničkám a ty samozřejmě nikdo jiný jako než nemohl zpívat, tak jsem si je zpíval jako sám a to trvá, já nevím, od nějaký 4., 5. třídy. To je taková jako moje osobní touha, ale to až někdy v roce 2009-10, tak jsem udělal jakoby první song, jako nejfake, který jsem dal na internet, tak to trošku trvalo od té 4. třídy, ale mám to rád, ty si ráda zpíváš, jen tak? Jo, tak jako jo. Jo, a ty si zpíváš, co si zpíváš, co si broukáš v poslední době nejvíc? No, ne, to tak různý, prostě třeba co se mi líbí písnička, co mě zaujme, tak prostě to si zpívám klidně, třeba politický song od tebe si prostě zpívám. Jo, jo. Zaspívej kousek. V jedné malé zemi žije parta kamarádů, jsou to děsní frajeři, co tvoří českou vládu, mají svoje vlastní Audi a osobního řidiče, vedou tenhle stát. No už nemusíš dál, no, tam je to zprostý slovo. Tak to bylo všechno, pokud se vám video líbilo, lajkujte jako kozy a třeba příště se uslyším právě s vámi. Mějte se hezky, mějte se nejfajnově a ne. Nebyla to ovca? Já nevím. Ne. Jo, to je koza. Píču. Jak dělá kuře? Já nevím. Jak dělá kočka? Mňau. Jak dělá slon? Já nevím. Co pije kráva? Semenu. Ale díky za otázku a měj se.